Takže ahoj nomádi. Chtěl bych se trošku taky pochlubit s tím, co jsem tady napáchal, protože jenom od vás čerpám nějaký moudra. A tak jsem slíbil, že taky nějaký moudro vrátím. Pokusím se vám říct něco, jak jsem se vypořádal s tady touhletou vestavbou. Nejdřív řeknu něco obecně o tom autě. Je to Ford Transit, taková ta prodloužená verze, zadní náhon. Obsah 2,4, celková tonáž do 3,5 tuny. To si myslím, je to základ, který stačí. To, co se týče, co zabereme zvenku, tak je tady markýza, aby v kempu jsme se mohli trošku zastínit, pokud nejsme pod stromama. Teď vás pozvu dovnitř, nakoukneme i sem. Mám tady samozřejmě otočnou sedačku, veškerou elektriku, která teda takhle vidět není, ale jenom řeknu, pod sedačkou je ta trakční baterie, samozřejmě je tam nabíječka, která se samo nějak taková ta chytrá, já se v tom moc nevyznám, že to samo se to vypne, když už je to dost dobitý, a samo se to spustí, když je to málo nabitý. Samozřejmě, když jsem v kempu, tak se to takhle maká. Čili to je tady a můžeme jít do vlastního interiéru. Pro nějaký to lehký soukromí v kempu je tady kus hadru, aby jsme se mohli zastínit. Schůdky, ty jsou tady takhle, jenom se popadnou a vyndají velmi jednoduše. Asi jo, že ta sedačka je otočná, takže to můžu ukázat, jak rychle se s tím manipuluje. Jenom se to takhle vezme a hrk, je to otočený. A pak už tady můžeme hodovat, protože tady ta skládací postel, o který za chvilku něco řeknu, na tu se posadí jeden, tady druhý. Pak mám tady na dveřích od záchodu připevněný malý stoleček. To se sem hodí a v bžiku můžeme hodovat. Teď jsme se dostali tady k té posteli. Velice praktická věc. Tady je rozkládací madrace. Když tady potřebujeme mít výst, může si na to panička sednout a tady se i opře. Velmi jednoduše. Tohle se drc, takhle se to roztahne. Tady je ta opěrná noha. A je tady jedna postel, velmi praktický a rychle proveditelný. Je to otázka minuty, dvou a je tady zrichtovaná postel. Je teď trošku na přeskáčku, tady je nad střechou samozřejmě další úložny. Prostor na nějaký binčus, toho není nikdy dost. Takže to je taky dobrá věc, tady kousek závěsu, aby jsme to mohli o tomhle závěsu se mluvil. Lednice, na tý jsem nešetřil, protože si na cestách vaříme sami. A tak já chci mít všechno tak nějak svý. 30-litrový mrazák, dole krásná lednice. Nebyla možná úplně levná, ale vyplatí se to aspoň mě, jo? Protože je to plně automatický, za jízdy to jede na alternátor. Když zastavím na parkovišti, samo se to přepne na plyn a v kempu to jede na 220. Nedám na ní dopustit. Tak teď se podíváme na střešní okna, na to jsem si sám netrouf, takže to mi dělali v servisu. Šikovný okna, je to cenově dostupný, maká to velmi spolehlivě. Tady se jenom zmíním, jsem si uvědomil, kamarád mi udělal osvětlení, maká to taky špičkově, to jsou takový ty lišty, asi to budete znát, kdo se o to víc zajímáte. Je to na různých místech, kuchyňský lince a kdekoliv, to se potom k tomu dostaneme, ale důležitá věc toto. Když jsem dělal izolace, všimnul jsem si, když jsem u vás čerpal moudra, že spousta z vás to dělá z dřevěných palubek. Přijde mi to těžký, ty dřevěné palubky. Přiznám se, že mi to nepřijde ani moc esteticky, i když to bych vcelku pominul. Ale já jsem šel do plastových palubek, spatřuju v tom následující výhody. Jednak jsou absolutně lehoučký, to je jak papír, to vůbec nic neváží. Navíc v sobě mají komůrky, takže kromě izolace, která je pod nima, tak ještě sami o sobě izolujou. Tady a ještě na záchodě si pak všimnete, že tady ty kousíčky nemám dodělaný, to je jeden kousíček. A přesuneme se k tomu záchodu. A tadyhle druhej, aspoň vidíte, jak se to dělá, že to mám ofoukaný v těch všech žebrech a potom se do toho vloží desky polystyrenu a ofoukají taky. Byl jsem s tím v Chorvatsku už v létě a absolutně, i když jsem stál na otevřeném slunci, tak to auto se nepřehřívá, je fakt to jako maká dobře. No a co se týče té vlastní sociálky,
za pár korun v nějaký IKEA, nebo já nevím, kde jsem koupil tady to hotový umyvadílko, je to přišroubovaný různě k podlaze samozřejmě a k té stěně, nemá to chybu a tenhle záchůdek, jak bys met, chtěl jsem mít původně do vestavěného záchodu, když jsem to zjišťoval, je to nějakých 15 tisíc, tohle to je za 15 stovek. A má to 21 litrovou odpadní nádrž. Veškeré vymoženosti, jako mají ty vestavěný záchody, je to za pár kaček. Já ho jen takhle popadnu, tady si ho popotáhnu ke kraji, drc, drc, vyndám tu spodní část, dojdu to vylej, zase to sem vrátím. Krásně to funguje. Tak teď jsme se posunuli tady k tomu. Tříplotýkovej vařič, obyčejnej. Trošku chyba, nekoupil jsem si takový ten, že to má ty pojistky, kamarád mi to právě vyčetl, čili asi ho do budoucna vyměním. Nic estetického, aby to nerachtalo, tak tady mám hození jen útěrky, ale jináč to je pěkný, je to jinak funkční. No a na ten plyn samozřejmě myslím a dáváme si pozor, aby jsme se tu neotrávili. Doufám, že se to nestane. Pod tím elektrická trouba, když jsme v kempu. Ještě nějaký úložný prostor, který nějak ještě vyřeším, zatím je tam krabice od banánů na nějaký krámy. Tak, teď jsme se dostali tady do té zadní části. Kuchyňská linka. V celku nadpoměry luxusní, co se rozměrů týče. 160 cm dlouhá. Mikrovlnná trouba. Tady je úložný prostor, pod kterým je zásobník na vodu. Jsou tady dvě plynové lahve. Tadyhle ještě úložný prostor, je tady spousta nádobí a takový ty věci potřebný. Pod tím je topení plynový, tadyhle je výduch, kterým to potom, nemám to rozvedený do hodně míst, jenom tuhle tu jednu centrální, my nejezdíme v takový ty opravdový zimě, jenom na podzim a brzy z jara do termálu a tam se připojím na elektriku, jinak už neližujem, takže to nepotřebujem. Dřes, o tom bych se zmínil. Nerezovej dřes originál, 5000 jen to zazvoní, já jsem to vyřešil za 50 korun, je to normálně z domácích potřeb plastová nádoba na dělání knedlíků nebo na co to je a je k tomu přidělaný odpad za 50 kaček a je to funkční. Kuchyň má, je to všechno tak nějak z překlišky, to bych možná mohl zmínit, že to je z překlišky 12 mm udělaný, tak to, jsou to ty panty takový, ty samodotahovací, myslím si, že se to povedlo. Na druhé straně tady nad postelí jsou zase uložené prostory na nějaký hadry, na tlumičích, ale do budoucna v příštím životě to možná předělám. Trošku hlubší, bál jsem se, že se tady budu bouchat do palice, když tady polezu z postele. Neděje se tak a je tam docela málo místa na ty hadry, takže to možná ještě nějakým způsobem rozšířím. A dostáváme se k té vlastní posteli. Na tu jsem docela pyšný, jak je to vymyšlený. Když tady panička vaří a potřebuje hodně místa, tenhle molitan se zvedne a přiklopí se tady na tu stěnu. Tady je, myslím si, asi 50 cm místa. Bohatě i pro větší prdel, když má ženská. Ta moje má, tady nemá moc velkou, abych mě nevynadal. Tak a když si jdu lehnout, tak tohle to jenom takhle nazvednu, tady odsaď vytáhnu tady tu přídavnou desku a během pár vteřin můžu jít spát. Když bych odchyt nějakou stopařku a na tohle jsme se nevešli, tak to se dá vytáhnout až tady na druhou stranu, tady jsou takový zářezy, do kterých se to lupne, ten molitan se roztahne a je tady takový malý letišťátko. No a když skončím s paní, tak zase samozřejmě tohleto se jenom zadrcne zpátky a je to hotový. To je maličkost. Možná by teď stálo za to se ještě zmínit, že pod tím je obrovský úložný prostor. Tohle se dá celý takhle zvednout, když se možná přijde kamera, tak to uvidíme. A ukážeme to potom ještě ze zadních dveří, jak je do toho přístup. To by tady bylo asi možná všechno. Je tady další střešní okno na záchodě, je taky, no ale to už jsou detaily, to nic zásadního není. Jsme zase venku, jenom zmíním drobnost, mám vyvedených tady 220. V kempu si tady dám stoleček a mám s sebou elektrický vařič. A krásně se tady vaří, případně se tady grilluje. Obyčejných 220 zásuvka zapuštěná. Zacvakne se, žádný problém. Takže to, co teď možná vidíte, tak to je ta odpadní nádrž, je tam vyvedený kohout. Mám takovou tyčku vyvedenou dozadu, vedle,
vedle tažného zařízení, když přijedu nad kanál, jenom za to zatáhnu, ono se to vypustí. Můžu v celku nad dešťový kanály, protože do toho jde jenom odpad očištění zubů nebo po nějakém opláknutí nádobí. Nic tam není závadného, takže se celku nestydím to vypustit kdekoliv, takže můžeme jít dál. Pojedeme dozadu, tažný zařízení, taky žádný zázrak to má každý. Tadyhle mám takovou tu hůlku, kde jenom za ní zatáhnu a vypustím nad kanálem přístupný. Tady jsou ty plynové flašky, nějaký ty krámy do kempu, nějaký kabely a tak. Předtím je odpadní nádrž. Tady ta celá deska je vyndavací, tady jenom vyndám kolíček ven, šup, desku ven a mám přístup k té nádrži na vodu nebo k plynu nebo k čemu chci. No a tady je obrovský úložný prostor pod tou postelí, kde mám takový ty klíny, abych na ně mohl najet s autem na vyvážení nějaký vercajk, stůl skládací. Vejde se tam toho moc, veškerý kempingový nábytek tam nacpu a je to úplně bez problémů. To by bylo asi všechno kolem dokola. Takže já zasalutuju a čau. Někde se uvidíme.